Milí posluchači, milí diváci, vítáme vás už u 16. pokračování, u 16. historie očima Martina Kováře. Můj dnešní host je historik, badatel, který se už před rokem 1989 podílel na přepisování a šíření samizdatů, vozil do Československa knížky z Maďarska zakázané, spoluzakládal samizdatovou edici NOS, spolupracovali s Pavlem Tigridem a od 90. let působil jako dokumentarista, odborný pracovník v různých institucích, které se zabývají komunistickou totalitou a vyšetřováním zločinů komunismu. V současné době pracuje na Ministerstvu obrany České republiky, na odboru pro válečné veterány, kde se zabývá třetím odbojem. A připravil edičně třeba knížku Svazek, dialog, STB versus Pavel Kohout, s Pavlem Blažkem uspořádal publikaci Přikládáme sekeru ke kořenům lži a tak dále. Radek Schovánek, jičínský rodák, stejně jako já. Radku, vítám tě ve studiu. Ahoj Martine, já tě jenom maličko opravím. Oprav. Už pracuju od ledna v Muzeu paměti 20. století, které založilo hlavní město Praha. Tak teď upřesnění. Za chviličku se do toho pustíme a ještě předtím naše tradiční upoutávka. Minule jsme se bavili o čem jsme se, tak tohle budeš muset střihnout. Tak já to řeknu jinak. Jako vždycky vám doporučujeme nějaký pořad na vyjazat historii. Tentokrát to nebude o trojském koni, kterého každý zná, o trojském pokladu. Bude to pořad o amatérském historikovi Heinrichu Schliemannovi, amatérském archeologovi, který vykopal bájnou Troju a našel tam něco, čemu se říkalo Priamský poklad. Tak pokud vás tohle zajímá, tak historii Priamova pokladu se můžete pustit 25. listopadu v 21 hodin večer na vyjazat historii. A mimochodem mají tam chybu, protože 25. je dneska, jak mi to Zuzka poslala, takže ještě jednou ten konec. V neděli je 28. Takže to pan XY napsal špatně, teď to vidím. Takže celou tu reklamu ještě jednou ti řeknu. A jinak bavili jsme se o Wellingtonovi. Ne, a já myslím který pořád jsem tu upoutávku, tak to nechme úplně být. Jo? Takže teď ten reklamní trik. Také tentokrát vás pozvu na jeden pořad na vyjazat historii. Můžete si ho pustit v neděli 28. listopadu v 9 hodin večer. Bude o amatérském archeologovi Heinrichu Schliemannovi, o tom, jak vykopal bájnou Troju a o sbírce, o množství šperků, o zlatých předmětů, které nalezl a které označil jako Priamský nebo Priamův poklad. Tak nezapomeňte 25. listopadu v 9 večer vyjazat historii. Věřím, že se vám to bude líbit. A teď už pojďme k dnešnímu tématu, které je teda všechno jenom neveselé, ale dějiny už jsou takové, československé dějiny zvlášť. Mě strašně těší, že tu mám kolegu, kamaráda, myslím, že nikdo nezná instituci, o které si budeme povídat tak dobře jako Radek Schovánek. Budeme se dneska bavit o státní bezpečnosti, o jednom z hlavních mocenských pilířů komunistického režimu a taky, jak to vnímají třeba mnozí mladí moji studenti, jako o jeden ze symbolů toho komunistického režimu. Radku, jak to bylo s jejím vznikem, kdy vznikla? To nebylo až po únoru, že jo? To bylo už dřív. Bylo to už dřív. Určitě jsou tady větší znalci státní bezpečnosti, než jsem já. Nejsem si jistý. Určitě ano. Státní bezpečnost vznikla v podstatě s koncem války, protože tady vlastně zmizela administrativa, to území bylo vlastně bez nějaké výkonné moci. Vznikají zemské odbory bezpečnosti, které vlastně mají zajistit pořádek a ty jsou už od samého počátku tedy infiltrovány komunisty. Komunisté nikdy nezaváhali v tom, že by jaksi neovládali státní bezpečnost, budovali zcela cíleně. Vlastně taková její významná role před únorem 48 byla v tom, že příslušníci STB ve velkém pašovali německé marky, které byly deponovány v Československé bance a měly vlastně zůstat tam uzavřeny, protože se jima platilo v Německu. A pašovali do Anglie různou bižutérii, sem pašovali nylonky, cigarety a vlastně tím ve velkém... Úplně ve mně ožívají škvaleckého povídky, konec nylonového věku a tak dále. Je to tak. A to všechno sloužilo k nelegálnímu financování komunistické strany. Jednalo se o obrovské peníze
A na tomhle se právě podíleli příslušníci státní bezpečnosti. Kdo v těch prvních měsících a letech stál v čele? Co to bylo za lidi, abychom si nepovídali jenom obecně? V čele stál Jindřich Veselý, původním jménem Steiner, což ono, ta jména samozřejmě jsou zajímavá, Emil Orová, na mnoho Pichtů má, mnoho dalších, ale v podstatě to všechno byli lidi, kteří prošli nějakým způsobem buď Sovětským svazem, nebo byli v kontaktu s NKVD. Takovou trochu výjimkou je Zdeněk Toman, alias Zoltán Goldberger, který tedy byl jeden z těch, který se podílel na financování komunistické strany. Potom byl zatčen krátce po únoru a podařilo se mu tedy za dodnes nevyjasněných okolností emigrovat. Ale jinak ta státní bezpečnost byla prostě v rukou komunistů od samého začátku. Dávno před únorem. Jaký podíl měla na takzvaném vítězném únoru, to už pro mladé posluchače, vítězný únor, terminus technicus v tom komunistickém newspeaku, tedy komunistický převrat z 48. roku? Podíl měla zásadní jako signál k tomu, nebo taková záminka bylo, že ministr vnitra Václav Nosek odvolal 8 okresních velitelů SNB, kteří nebyli komunisté. Tedy Sboru národní bezpečnosti. Sboru národní bezpečnosti. Promiň, pro posluchače, taky nás poslouchá. Slouchám, mladá generace. Máš pravdu. Tak to se využilo jako záminka vlastně k únoru a že komunisté neplánovali nějaké doplnění vlády nebo tak, je jasné už například z toho, že 23. února už zrušili platnost československých pasů, zakázali cestovat do zahraničí, přišli zatknout Pavla Tigrida a 23 dalších nekomunistických novinářů. Takže tam to, že ta krize byla vyvolaná pouze za účelem toho totálního uchopení moci. Tady je potřeba si taky uvědomit, že Československo už bylo poslední z té sovětské sféry vlivu. Jak ta sovětizace pokračovala. Ta sovětizace pokračovala a to i přesto, že u nás jakž tak částečně svobodné volby v roce 1946 skutečně komunistická strana vyhrála, na rozdíl od Maďarska, kde byla třetí, a přesto se jí podařilo ten převrat tam uskutečnit. Takže nemělo to s vůlí lidu nebo něčím podobným vůbec nic společného, byl to opravdu puč. Ty jsi, Pavle, když jsi zmínil to jméno Pavel Tiger, ty jsi s ním spolupracoval. Bavili jste se někdy o tom dramatickém jeho odchodu z Československa? Spolupracoval je velmi silné slovo. Já jsem s ním telefonoval před listopadem. Jezdil jsem do Maďarska, to myslím, že se to STB nikdy nedověděla, protože vždycky, když jsem mu chtěl zatelefonovat, tak jsem sedl na vlak, odjel jsem do Budapešti, z nějakého baru jsem mu zavolal, nadiktoval mu číslo, on mi volal zpátky a já jsem vyřizoval nějaké vzkazy nebo tak. Nikomu jsem to nikdy neřekl, tak se to ty fízlové nikdy nedozvěděli. Ale spíš jsem tedy po roce 90 jaksi komunikoval s Ivankou Tigridovou a já ten jejich odchod znám obou, ale nevím, jestli je teďka na to vhodná časová doba. Pavel Tigrid odjel nepochybně po varování Charlese Kejtka, což byl zpravodajec působící na americké ambasádě. 22. února 48 odjel do americké zóny Německa a okamžitě posílá telegram, že je nemocen, ať za ním Ivana, jeho manželka, přijede, ale to už se to nepodaří a je zatčena, uvězněna krátce. Potom komunisté pochopí, že ani tím, že ji uvězní, tak nedokážou to, že se Pavel Tigrid vrátí a jí se potom pomocí jednoho zpravodajce z vojenské zpravodajské služby podaří překročit hranice a komunisté ho za to popraví. Teď jsme si pro posluchače a pro diváky Teď jsme si před vysíláním mluvili jsme se o tom, že když máme dneska nějakou těžkost, tak si vzpomeneme na tyhle časy a říkáme si, ha, kam pak, co ty naše dnešní starosti, děsivá doba. Radku, pokud po únorovou státní bezpečnost, občas jsem to četl a slychal na různých přednáškách, že byla tak trochu státem ve státě, tak jaká byla její skutečná moc, řekněme do toho 53. roku, do smrti Stalina Gottwalda, a jak vůbec velká organizace byla, kolik měla příslušníků, jak byla organizačně rozdělena, jak vypadala?
Paradoxně skutečně období let 48 až 50, já bych řekl dva do smrti nebo do popravy teda Rudolfa Slánského, byla státní bezpečnost v podstatě neomezeným pánem, báli se jí všichni, včetně komunistů, ale včetně ty státní bezpečnosti uvnitř, protože tam probíhaly velmi tvrdé boje mezi těmi jednotlivými frakcemi. A paradoxně v téhle době byla nejmenší, v tom roce 48, to bylo asi kolem 2000 lidí, ono se to přesně nedá říct postupně. Promiň, to fakt není moc lidí, když si to člověk. To bylo velmi málo, ale bylo to nahrazováno naprostým terorem, opravdu brutalitou, která je z dnešní doby nepředstavitelná. Například ve zprávě pro UVKSČ z roku 64, která řeší nebo vyšetřuje činnost obranného zpravodajství, tedy vojenské části kontrarozvědky, a to tak se konstatuje, že mezi lety 48 až 53 nedošlo ani v jednom případě, ani v jednom jediném k zatčení člověka, aby proti němu nebylo použito fyzické násilí. Takže tam bylo zatčeno několik tisíc lidí a všichni úplně byli podrobeni nějakému mučení. Takže v těch 50. letech jaksi ty brutální metody byly naprostou normou, byly naprosto běžné. Oni se potom ještě rozvinuli příchodem sovětských poradců na podzim v roce 49, ale ta brutalita byla opravdu značná a přesto byla ještě podstatně menší, než jaká byla například v Maďarsku. K sovětským poradcům se hned dostaneme, já se jen zeptám. Vzpomínám si, když jsi mluvil o tom učení na jednu strašně mrazivou scénku, a teď nevím, jestli je to z příběhu Inženýra lidských duší nebo z Miráklu, kde Josef Škvorecký píše, jak Daník Smiřický potká spolužáka, který pracuje u státní bezpečnosti v 60. letech, na počátku 60. let, a tak jako otrávený a alter ego Škvoreckého se ho ptá, co je, ty jsi říkal, Češi, představ si, zakázali nám učení. Jako to, musí se o to speciálně žádat. No to než vyplním všechny ty tabulky, to je, říká ta literární postava, to jednoho úplně přijde na mučení chuť. Groteskní, v tom pravém slova smyslu groteskní, ale vlastně děsivá, mrazivá scéna. Teď jsem se na děsivá, ale ono právě ty poté teda, co došlo k několika reorganizacím státní bezpečnosti po tom roce 52-53, kdy vlastně oni neustále se snaží zakázat ty brutální metody těch výslechů a přijedou ty soudruzi z Maďarska a říkají, vůbec není třeba ty lidi mučit, úplně stačí tomu člověku dát večer k večeři uzenou rybu, nedat mu napít a druhý den před něj postavit skleničku vody, nebo když ho nenecháte týden vyspat, není třeba žádného násilí, tak když mu způsobíte spánku, deprivaci a tak. Jo, takže skutečně ty jsou známy případy například Bidžovského, kterého vyslýchali 3 měsíce v Mladé Boleslavi, takže ho vyslýchali 12-14 hodin a na noc ho dávali do svěrací kazajky a ráno ho z ní zase vyndali. Jako těch brutálních postupů je spousta. Je znám případ, kdy ožralý estébák poměrně vysoký zatknul člověka, dovez ho do Ruzyně do celé, řekl, že k němu nikdo nesmí, do rána na něj zapomněl a tu celou otevřeli po 3 měsících. A podobné věci, ono nemá cenu to vyjmenovávat, ale skutečně na přelomu 40. a do první poloviny 50. let bylo brutální násilí naprostou normou, kterou dokonce vyžadovali i ti sovětští poradci. A v těch materiálech, když čteme dneska ty instrukce a školení, na kterých oni chodili, tak tam se píše, že výslech nesmí být kratší než 12 hodin, ale lépe, když trvá 14 až 16. Výslech nesmí být, poslouchejme dobře, výslech nesmí být kratší než 12 hodin. Tak jo, sovětští poradci, řídili to oni? Určitě to metodicky řídili. Říkal, že přišli v 49. roce. V 49. Makarov s Lichačovem, kteří byli později popraveni, ale tam asi bylo důležitější, že na tu brutalitu by si určitě ti estébáci vystačili sami. Ale tady šlo o to, že Sověti, nebo tedy NKVD, NGB, MVD, jak to později přejmenovávalo až do ty KGB, vlastně chtěli, aby v celé východní Evropě ten systém evidencí byl jednotný, aby oni se v tom vyznali. To znamená, oni začali zavádět to, co bylo v Rusku, to znamená způsob vedení těch spisů,
A do toho roku 54, než je první velká reorganizace státní bezpečnosti, no jich bylo několik, ale tato je naprosto zásadní, tak vlastně bylo možné, že nějaký estébák si člověka zatknul, zavřel si ho do cely, provedl s ním výslechy, napsal návrh na podání obžaloby a tomu prokurátorovi dal obžalobu, ten jich soudu přečet a ten člověk šel sedět. A to všechno udělal jeden člověk. Jo. Naštěstí tedy se nedostali tam, kam se dostali v Rusku při velkém teroru, že někoho zatkli, druhý den ho zastřelili a ten spis má 3 stránky. Jo. Tak takhle daleko se teda tady STB nedostala, ale v roce 54 právě na nátlak Sovětů se zavádějí registrační protokoly, každý svazek musí být veden v té knize, nejdřív jsou odděleni agenti a prověřované osoby, pak se zjistí, že ty číselné řady se rozchází, že ten počet svazků je jiný a že se z toho čísla dá zjistit, jestli to je agent nebo sledovaná osoba, tak se to různě jak si spojuje, ale v podstatě ta zásadní reorganizace v roce 54, kdy je oddělena operativní část od vyšetřovací části, tak ta v mnoha obměnách, ale v tohle základní zůstalo až do zrušení státní bezpečnosti do 15. února roku 90. Státní bezpečnost působila jenom na území Československa a nebo taky v zahraničí? Já se ptám třeba v souvislosti s Laušmanem, s Bohumilem Laušmanem, s jeho případem. Byl u jeho únos do Československa, byl to ojedinělý případ a nebo takových případů bylo víc? Operovali prostě v zahraničí, jste báci taky? Pavel Žáček se věnoval únosům ze zahraničí, které v žargonu státní bezpečnosti se označovaly jako odluky. Našel jich asi 25, několik pokusů bylo neúspěšných, poslední je z roku 1961, potom v roce 62 ještě vražda Bely Lápošníka, kterou tedy agent Alfred Petrovič otrávil dimetyl sulfátem, který poskytla KGB a skutečně ty únosy se děly. To zní jak z blbého filmu, a přitom to je skutečnost. Je to tak, dokonce je to ještě daleko složitější, protože to vypadá, že ve skutečnosti ten Petrovič pracoval pro britskou rozvědku a tohle bylo jako krytí. Je to nesmírně zajímavý, zamotaný příběh, opravdu jak z filmu, ale má mnoho vrstev. A ty únosy se děly, například Bohumil Laušman byl unesen ze Salzburgu, pomohl k tomu Hermann Rauscher, což byl vysoký úředník rakouského ministerstva, tuším průmyslu, teď si nejsem úplně jistý tím ministerstvem, a to byl zřejmě důvod, proč nakonec Laušman byl velmi pravděpodobně otráven a zavražděn předtím, než měl být propuštěný, protože STB se obávala, že tohoto vysoce postaveného agenta v Rakousku prozradí a bývalý ředitel Československé televize v 60. letech Jiří Pelikán mi říkal, že se byl ptát prezidenta Novotného, proč je Laušman ještě ve vězení, že to velmi stěžuje komunikaci s Britama, britská Labour Party, no, že no. Si stěžuje. A on, že se ptal Baráka, Barák řekl právě, že zná jméno a identitu toho agenta, který prostě pomohl tomu únosu. A promiň, Barák pro posluchače. Rudolf Barák byl ministr vnitra v té nejtemnější době státní bezpečnosti od 50. let až do začátku 60., kdy byl zatčen a uvězněn. Tak, v té politické sféře a pro veřejnost takový mezník, jako je, zemře Stalin, hned pak umře Gottwald, promítlo se přímo ta úmrtí bezprostředně nějak do činnosti státní bezpečnosti nebo ne? Já myslím, že to se ještě tak bezprostředně nepromítlo, ale co se tedy promítlo nesmírně, tak byly události v Maďarsku, teď je vlastně výročí povstání protikomunistického v Maďarsku, kdy tam došlo k tomu, že skutečně tam jsou tisíce mrtvých, oni opravdu, navíc na území Maďarska byla sovětská vojska, které se jim podařilo vytlačit. A za několik dní tedy dalších 8 divizí vstoupilo do Maďarska, ty Maďaři skutečně bojovali, podařilo se jim zlikvidovat asi 20% příslušníků té maďarské AVH, té jejich státní bezpečnosti, asi 130 000 lidí odešlo potom do exilu, byla to skutečná revoluce a
když člověk čte ty záznamy, jakým způsobem ty Maďaři bojovali, tam šlo také o to, že Maďarsko jako poražený stát bylo velmi krutě potrestáno Stalinem, z Maďarska bylo odvlečeno do ruských lágrů v roce 45 asi 850 tisíc lidí a z nich se po 10 letech vrátilo jenom asi 113 tisíc. Takže v té společnosti to napětí bylo a tím, že tedy Chruščov odhalil Stalinovi zločiny, tak ti Maďaři cítili, že ti komunisté jsou oslabení a vedlo to postupně k tomu povstání. A když to člověk srovná se srpnem 68, kdy u nás žádná vojska nebyla, byl to vpád vlastně ze zahraničí a jediný, na co my jsme se zmohli, bylo neustále šířit rozhlasem neklaďme postupujícím vojskům odpor. Jo, to je pro mě smutný příběh, jaksi velmi, velmi smutný srovnání. A tohle to, co se v tom Maďarsku stalo, to, jakým způsobem ty lidi likvidovali ty příslušníky, tam se rozpadla komunistická strana, rozpadla se státní bezpečnost, asi jen 5% příslušníků bylo ochotno dál sloužit, ostatní chtěli do armády nebo vůbec pryč, tak to nesmírně zapůsobilo na státní bezpečnost a rok 57 je největší první obrovská krize státní bezpečnosti. Následovali potom další v roce 69-70, ale tahle byla první, naprosto zásadní. Prudce stoupá počet alkoholismu, prudce stoupá počet nehod způsobených pod vlivem alkoholu, počet lidí, kteří žádají propuštění, protože prostě zaprvé se ta práce do jisté míry byrokratizuje a aspoň trochu, jak si je tlak na to, aby se ty zákony dodržovaly, a na druhou stranu, jak si oni byli opravdu zděšení z toho, co se v tom Maďarsku stalo. 60. léta, pomalu chronologicky postupujeme v čase. 60. léta označovaná jako doba tání nebo časy tání. Projevilo se to nějak v činnosti státní bezpečnosti? Projevilo se to tak, že vlastně se do jisté míry to potom kopíroval to po tom roce 85, když nastoupil Gorbačov a vlastně potlačuje se ten boj. Perestrojka a glásnost, časy našeho mládí. Ano. Vlastně se potlačuje ten boj s vnitřním nepřítelem. Ne, že by se potlačil úplně, například spisovatel Jan Beneš byl v roce 67 odsouzen za to, že poslal několik článků do exilového časopisu Svědectví. Když ty články dneska člověk čte, tak se tomu směje, protože tam je napsáno, že Praha je rozkopaná a vlaky nejezdí na čas a jsou špinaví a nejezdí tramvaje. Věc, která je prostě úplně jako úsměvná v podstatě a on za to tehdy obdržel 5 let. 2 roky si odseděl. Takže není to tak, že by státní bezpečnost, jak si to dělala dobrovolně, ale státní bezpečnost právě po tom roce 54 už byla vždycky velmi poslušnou služkou komunistické strany. Tam opravdu to, co státní bezpečnost udělá, koho zavře nebo nezavře, rozhodoval ústřední výbor KSČ. Takže do toho roku 52, do popravy generálního tajemníka Rudolfa Slánského, byl dokonce oddělení nepřátel ve straně, kdy oni vyhledávali nepřátel ve straně. Potom už bylo zakázáno, lidé, kteří byli v UVKSČ, na nich nesměla státní bezpečnost pracovat. Ta role se úplně převrátila v tom roce 54 a vlastně všechny ty hnusárny, který ta STB dělala, tak po tom roce 54 plně padají na hlavu teda to politického vedení. Oni opravdu poslušně poslouchali to, co jim říkali. 60. léta jsou zlatou érou komunistické rozvědky, protože oni běhali po západní Evropě, ve Francii, v Itálii a říkali, pomozte nám finlandizovat Československo, pomozte nám udělat druhou Jugoslávii. A spousta těch liberálních politiků, zvlášť těch levicových, na to slyšela, byla ochotná se s nimi scházet a tím se zaplejtali samozřejmě do špionážních sítí. To všechno padlo 21. srpnem 68 okupací, kdy ty kontakty byly okamžitě přerušeny a pokud se o ně nějak pokusili, tak oni řekli, to už to rovnou můžeme říkat Rusům, když vy jste na tom místě zůstal i po té okupaci. Takže celý eurokomunismus, a to ty víš líp než já, prostě končí srpnem 68 a to byla daň, kterou teda Brežněv musel zaplatit za to, že okupoval Československo. V tom 68. během Pražského jara se hrál státní bezpečnost nějakou roli, významnější nebo ne?
sehrála roli v tom, a promiň, že... A ještě se zeptám, a byli tam pořád ještě třeba v těch 60. zůstávali tam někteří ti veteráni z přelomu těch 40. a 50. let, takový ti zatvrzelí killeři, ano, ti vrazy, byli tam? Určitě, ale podobně jako se měnila celá společnost, měnila se i státní bezpečnost, byl náměstkem se stal Stanislav Padrůněk, což byl jeden z největších mozků, které asi vůbec státní bezpečnost měla. Je tam pokus udělat ze státní bezpečnosti skutečně kontrarozvědnou službu, která by hájila zájmy státu, to znamená především se věnovala špionáži cizím rozvědkám, potlačit tu například přestali prakticky řídit prostitutky, jako rozpustili to, čemu říkali společenská agentura, potlačili opravdu toho vnitřního nepřítele, na jaře 68 je zrušena cenzura, čili skutečně část, ta inteligentnější část STB se přidala k Dubčekovu vedení, nakonec ministr vnitra se stal Josef Pavel, který sám byl v 50. letech uvězněn a mučen. A samozřejmě potom, když přišli Rusové, tak tito lidé byli nemilosrdně vyházeni. A potom vlastně tam zůstali ti stalinisté. Zajímavé je, že to naprosto kopírují například z vědecko-technické rozvědky, bylo vyhozeno 70% lidí, zatímco z odboru ideologické diverze emigrace, kde byli takový ty tupci, co se nenaučili jazyk a takový ty stalinisti, tak tam odešlo jen 30% lidí. Jo. Takže ono bylo poměrně... Není na ta čísla, někdy ta čísla mají velkou vypovídací hodnotu. Já myslím, že třeba dobrý číslo s vypovídací hodnotou je, že v roce 54 35% příslušníků státní bezpečnosti nemělo ukončené základní vzdělání. Základní vzdělání. Ano, základní vzdělání. Neměli dokončenou osmiletku. Tak to je, myslím, jako docela jako výstižný profil té organizace. Ale ukazuje to i na to, když oni potom měli vlastně vyšetřovat případy nějakých mezinárodních obchodů a tak, takže oni to absolutně nezvládali. Oni nebyli vůbec schopni pochopit, co to má být a nahrazovali to právě tou obrovskou brutalitou. No, tak pojďme už k relativně nedávné minulosti, k tomu, co už my dva pamatujeme. Ve východních Čechách, v husákovském Česku, 70. léta normalizace. S husákovským Československem byla státní bezpečnost neodmyslitelně spojená. Jak moc na ní ten režim spolehal, jak moc pro ně byla důležitá? Tak pro každý totalitní režim je důležitá jeho tajná policie, nakonec stejně to bylo ve Španělsku, v Portugalsku, ale... A nemuseli to být komunisti, přesně, ale v těch totalitních zemích komunistických ještě víc, protože tam ta společnost je vlastně zbavena toho soukromého majetku, je daleko víc, jaksi ten tlak vyvíjený na ty lidi je větší a oni potřebují ty společnost monitorovat. Oni potřebují vědět, že když se někde objeví nějaká činnost, která je, kterou oni vyhodnotí jako nepřátelskou a rozšíří se, tak musí najít nějaké řešení, jak to řešit. V roce 76 v Bojanovicích, kdy byl undergroundový koncert, tak se prostě rozhodli všechny ty lidi seřezat jako psy. Tam dokonce došlo k tomu, že na jedné straně toho tunelu stáli příslušníci SMB s těmi dlouhými pendreky, obušky, protože to byly ty zásahové, a naproti stáli příslušníci lidových milicí, který vytrhali plaňky z plotu a byly tam ty řebíky a tak. A bylo tam v tom průjezdu zůstaly kaluže krve, jak prostě ty lidi rozsekali, a pak přijel teda kropicí vůz, aby dělníci ráno neklouzali po krvi těch 16-17 letých lidí, kteří tam dostali takovýhle nářez. A to bylo proto, že věděli, že se to rozšíří. Trochu je to naznačeno ve filmu Občanský průkaz, i když tam ta brutalita není tak tolik vidět. A bylo to proto, že věděli, že se to rozšíří a spoustu lidí to zastraší. Ono, to násilí, státní bezpečnost se nikdy zcela nezřekla násilí, ale už ho používala dost selektivně. Pokud si uvědomili, že to povede k výsledku, který chtěli, tak to násilí použili. Například Vlasta Třešňák, jak je známo, byl mučen, Esteban Kafka o něj zhášel sirky, pálil mu prsty zapalovačem, protože byl kytarista, aby nemohl hrát. Ale to byl důsledek toho, že Vlasta se vrátil z nějakého dlouhého výslechu, v hospodě seděl a řekl, ještě pár takových výslechů a já se fakt vystěhuju, protože už to nedám, a kdyby mě mučili, to už bych vůbec nevydržel. A za dva dny si ho Kafka sebral a zmučil ho právě proto, že byl zařazený do té akce Asanace, což byla akce, která se snažila část lidí z Charty vystěhovat do zahraničí,
A ten estébák vyhodnotil, protože v té hospodě, kde to vlastařek seděl, samozřejmě agent, který to udal, a ten estébák si vyhodnotil, že tohle to povede k tomu cíli. Podobný případ je jednoho herce z divadla Jary Cimrmana, který byl tedy agent nasazený na Václava Havla, vozil mu poštu a on potom odmítal spolupracovat a během Palachova týdne ho estébáci nahoře na Václaváku zatáhli do průjezdu, skopali ho tam velmi brutálně, ho zmlátili právě proto, aby teda ho k té spolupráci donutili. Takže obzvlášť si dovolovali jako na mladé lidi, na studenty nebo na lidi, kteří měli dlouhý vlasy, tak to si jako velmi rádi bouchli. Jak bylo podle tebe těžké v 70. a pak třeba v 80. letech odolávat tomu tlaku nebo vábení státní bezpečnosti? Víc vyhrožovali nebo nabízeli benefity, když ho dali spolupracovníky nebo obojí? Jak to bylo? Tak samozřejmě záleželo na tom, jak moc o toho člověka stáli. Viděl jsem smlouvu podepsanou na 20 tisíc za spolupráci za půl roku. To byl agent, který působil ve Voncu, čili naprosto špičkový, nesmírně důležitý pro ně. 33 tisíc stálo nové auto, čili on si jaksi vyudával za rok na auto. To jsou pro naše mladé posluchače, že to jsou ty relace cenové 20 tisíc, obrovské peníze v té době. Ale jinak samozřejmě záleželo na tom, jak moc ten člověk byl odolný, jak moc prostě se bál třeba jít do vězení, nebo jak moc se nechal vydírat. Já, když budu mluvit o svém vlastním případě, já jsem nikdy nezažil žádné fyzické násilí, nikdy mě nikdo nepraštil nebo něco podobného, výhrušky všeho druhu, ale už to bylo takové... Pardon, promiň, teď je potřeba říct, teda ještě Schovánek je ročník 69, aby 64. Se to... Pardon, 64, jasně, o rok starší než já. 64, tak aby si jenom posluchači dali do relace, kolik ti v kterých letech bylo? 64. ročník. Tak poprvé jsem byl zatčen 22. října 87 díky vlastní jako 29. hlouposti odvezen na Barťák, kde tedy výslech zase Bartolomějské ulici do sídla státní bezpečnosti Praha a vyslýchán od 15:30 odpoledne do 14:30 do rána. A protože to bylo poprvé, navíc mě sebrali s kufrem plným věcí, kde byly teda věci z undergroundu od Čuňase, od Franty Stárka, byly tam nějaký samizdaty, ale byly tam i věci z exilu, moje dopisy, já jsem si tehdy už psal s Jardou Hudkou, videokazety z exilu, takže takový blbej mix a oni navíc o mě nevěděli, jakže jsem nebyl v evidenci, jak si mysleli, že sebrali někoho důležitýho a dost jako na mě tlačili. To bylo jako nepříjemný a pak už vlastně ty výslechy, které následovaly v Číně, tak nejdelší byl, myslím, asi 4 nebo 5 hodinovej. A musím zase říct, že ty čínský estébáci se chovali celkem, když teda vezmeme poměry státní bezpečnosti korektně a nějakou přehnanou iniciativu teda nevyvíjeli, což samozřejmě neznamenalo, že člověku nevyhrožovali kriminálem a nenadávali mu a všechno možný, ale že by se zase nějak moc přetrhli, to si taky nemyslím. Když jsme se bavili o těch únorových časech o 2000 příslušnících státní bezpečnosti, tak teď jsme třeba v roce v Charty v roce 77, ve druhé polovině 70. let. Jak velká v téhle době byla státní bezpečnost? Měla asi 14 000 lidí, tam se dostali někdy v roce 56 a tento stav víceméně plus minus 1000-2000, ono se to liší podle toho, které útvary v kterou dobu byly zařazeny do státní bezpečnosti, ale mezi 13 a 15 tisíci tohoto roku 56 bylo až do roku 90. Až do konce. Ano. A teď bavili jsme se v 48. roce na tom konci 40. let 35% příslušníků státní bezpečnosti nemělo dokončené základní vzdělání. Jak se tahle struktura změnila? Už tam byli taky vysokoškoláci v téhle době, předpokládám. Byli tam určitě vysokoškoláci, ale ono... A to jádro, to gro takové? Jde to vůbec říct? Pořád to byli lidi, kterým se nechtělo dělat, že jo, samozřejmě z drtivé většiny, jo, protože samozřejmě už nikdo do státní bezpečnosti po roce 70 nevstupoval s nějakými ideály, podobně jako do komunistické strany. Byli to lidi, kteří chtěli dělat, jak si chtěli, dělali to kvůli kariéře nebo kvůli něčemu podobnému, ale rozhodně ne z ideálu. Komunistické rozvědce v 70. a 80. letech se říkalo cestovní kancelář pro nomenklaturní synky, protože oni samozřejmě chtěli se flákat někde v Helsinkách, v Paříži, v Londýně, že jo, v podstatě tam nic nedělat.
A navíc si uvědom, že když příslušník STB byl v zahraničí pod diplomatickým krytím a zároveň jako špion, tak se mu ta odpracovaná léta počítala dvakrát. Takže do výpočtu důchodu. A když tam byl a neměl diplomatické krytí, jako například zástupce TYRu, ČEDOKu nebo ty organizace pro atomovou energii, tak se mu to počítal třikrát. Takže on se flákal někde 10 let v Ženevě nebo 15, pak se vrátil a měl odpracováno 30 nebo 45 let a z toho se mu vypočítává důchod. Jo. To je naprostá nemravnost a lidé, kteří nemohli vykonávat svoji práci, kteří jaksi nebo dělali nějaké uklízečky, nemají třeba odpracovaná ta léta, tak dneska mají 6, 7, 8 tisíc důchod. Já bych se pak ještě na konci podrobně na tohle rád zeptal, proč je to jedno z tvých témat, kterému se věnuje, zaplať Bůh, že se tomu někdo věnuje. Pokračujeme po té časové lince, jsme v 80. letech. V 85. roce se dostal k moci Michail Gorbačov v Sovětském svazu. Už jsme se bavili o perestrojce a glásnosti. Já tady můžu říct jednu osobní příhodu. Já jsem byl tehdy na vojně, tady v Praze, na správě vojenských soudů na Hradčanské a tam byl zástupce náčelníka, což byl naprostý notorický alkoholik, ale nesmírně vzdělaný, chytrý člověk a protože my jsme mu tak občas jaksi pomáhali, když se mu ten den jako nevyved, tak jako on nás měl docela rád a choval se k nám slušně. A on přicházel tak kolem 10. už poměrně jako v načatém stavu a to bylo někdy v březnu 86 nebo v únoru. On se takhle nakloní na ten můj stolek a říká, kluci, to, co dělá ten Gorbačov, to je konec socialismu, to je rozpad socialistického bloku. Jsem říkal, jasně, náčelníku, to je jasný. On na nás kouk těma krhavýma očima a říkal, jednou si na mě vzpomenete, zakázat Rusům chlastat, to je konec celého režimu. Vzpomněl jsem si na něj mnohokrát. Náčelník byl jasnozřivý. A tam skutečně dochází k tomu, že ten tlak těch Rusů je, aby se potlačil ten boj proti vnitřnímu nepříteli. Státní bezpečnost ukládá spoustu svazků po linii vnitřního nepřítele. K 1. červenci 88 dochází k velké reorganizaci státní bezpečnosti, kdy jsou sloučeny kontrarozvědná 11. zpráva na ochranu ekonomiky a 10. zpráva pro boj s vnitřním nepřítelem. V podstatě ta reorganizace velmi kopíruje tu z první poloviny 60. let, která potom na začátku normalizace byla označovaná jako jedna z příčin krizového vývoje v roce 68. A tady se to vlastně opakuje. Je od moci odstaven stalinista Jan Kováč, který vlastně tu státní bezpečnost řídil. Přichází tam Alois Lorenz, který byl jaksi mladší a neměl tolik spojení s těmi tedy stalinisty. A evidentně na základě jaksi tlaku ze Sovětského svazu se ta státní bezpečnost snaží nějakým způsobem profesionalizovat, ale dostává se vlastně do naprosto neřešitelné situace. Že zatímco ta společnost se přestává bát, otvírá se, vznikají nové samizdatové časopisy, daleko víc se objevují prostě letáky, všechno možné, začínají demonstrace, přichází Palachův týden, tak z druhé strany vlastně UVKSČ nepochybně pod tlakem těch Sovětů říká, tohle nemůžete stíhat, řešte to operativně, prostě vlastně to, že zavřeli Václava Havla na ty 4 měsíce, byl takový a Čuňa se o tu Veverku a další, byla vlastně taková poslední křeč toho režimu a všem bylo jasné, že když toho Havla na půlce trestu nepustí, takže tu Nobelovu cenu dostane. Takže vlastně ta STB sama ve svých analýzách říká, takhle to dál nejde, prostě ten režim se zhroutí a tak. Čili tak říkají teď jako v úvozovkách měkla ta státní bezpečnost? Ne, státní bezpečnost neměkla, měkli ti lidé, kteří řídili. To politické vedení? To politické vedení. Samozřejmě jakéž Indra byla, tyhle stalinisti by chtěli, aby se pokračovalo tak, jako se pokračovalo, ale prostě sovětské vedení to nedovolilo. A oni byli zvyklí prostě, že když v Moskvě prší, tak v Praze otvírají deštníky. Takže najednou, když prostě my jsme byli poslední, kteří rušili svobodnou Evropu vlastně. A přesto to 5. prosince 88, když už 28. října byla velká demonstrace, tak najednou rušičky stichly.
po 20 letech nebo de facto 40 s týdenní přestávkou v srpnu 68. To rozhodně nebylo proto, že by Jakeš chtěl vypnout rušení svobodné Evropy. Prostě Rusové nařídili, jestli to má vypnout, tak to vyply. Takže z tohoto pohledu to, co říká Miloš Jakeš na tom hodinovém rozhovoru, který je dnes přístupný na YouTube, že to byla zrada ze strany těch Sovětů, tak z jeho pohledu stalinisty, kterého k moci dostali sovětské tanky v srpnu 68, má pravdu. Opravdu ten Gorbačov zradil to stalinistické křídlo a myslel si, že když prostě tu společnost jako jí dá trochu svobody a pomůže, že to pomůže té ekonomice a že ty lidi ten socialismus chtějí. Takhle naivní pravděpodobně byl Václav Havel, ho takhle, to takhle líčil při svém setkání s ním a říkal, že se na něj díval a naprosto nechápal, že ten Gorbačov nevěděl, že když na tom papiňáku povolí dva šrouby, tak to víko uletí a celý režim skončí. No, ty jsi zmínil generál Alojze Lorence. O něm, jako i ti jeho protihráči, říkali, že byl inteligentní. Vašek Bartuška, jsme se o tom bavili, říkal, když jsem jednal, tak jsem měl jako pocit, že nad tím člověkem nemůžu nikdy vyhrát. Já jsem nikdy s generálem Lorencem osobně nemluvil, ale myslím si, že jeho role se značně přeceňuje, protože on prostě poslouchal jenom jiné křídlo, než poslouchal Jakeš s těmi ostatními a dělal to, co mu řekli z Moskvy. To je celé. Prostě on, dokonce, že on byl od 85. roku dokonce náměstek, první náměstek ministra vnitra. On řídil státní bezpečnost, připravoval tu reformu, ale zase to bylo to, co ten Gorbačov a ti Rusové chtěli. No, takže on nedělal nic, co by bylo proti, takže já bych se ho nějak moc nezastával. Byl to prostě ne, poslušný. Tak jsem to ani nemyslel, jenom jako, že to nebyl úplně jako... Nebyl to hlupák, nepochybně, ale ve státní bezpečnosti byla spousta lidí, kteří byli vysoce inteligentní. Například zpráva zpravodajské techniky, která otvírala trezory na ambasádách, kradla šifry, například vynesli šifrovací stroj z belgické ambasády na hodinu a půl, zaletovali tam součástku a tím kompromitovali celý ten stroj. To byla naprosto špičková práce. Až na naprosté výjimky dokázala státní bezpečnost otevřít jakýkoliv zámek, který na světě jako někdo vyrobil. Takže to není, že by to byla parta jaksi hlupáků, ale byla vždycky podřízená UVKSČ a hlavně tomu, co teda šlo z Moskvy a jak si ten Lorenc nedělal nic jiného. A podle toho ta práce vypadala. Podle toho ta práce vypadala. Radku, 17. listopad, státní bezpečnost. Kolem toho je spousta mýtů, legend, povídání. Jak to bylo? Já nevím, jak to bylo, ale jak si přikláním se k tomu. Já jsem tam nebyl, protože co bych dělal na povolený demonstraci, že jo? Já jsem byl na všech těch zakázaných, ale 17. listopadu jsem, já jsem 16. listopadu byl u Ivana Klímy a pak jsem jel domů, že nějaká demonstrace. 17. listopad byl pátek, to si pamatuju. Ano, a nějaká demonstrace, kterou organizuje SS, mě vůbec nezajímala, ale myslím si, že to byl pokus, jak odstavit to Jakešovo vedení a že tedy k moci... Tím, že se diskredituje? Ano, tím, že se diskredituje k moci, že se měl dostat Adamec nebo ty progresivnější síly, ale to je jenom moje nějaká... Pro posluchače Ladislav Adamec, federální premiér Československa v té době. Ano, ale to je jenom nějaká spekulace. Pravda je, že ve chvíli, kdy Maďarsko bylo svobodné, Polsko bylo svobodné byla, a padla berlínská zeď, tak já vím, že jsem tehdy si říkal, no tak to teď nebudeme moc do NDR, teď já budu moc klidně si zajet do západního Berlína. Jak to ty komunisti chtějí dělat? Čili to, že oni potom vlastně nezasáhli a ne vyvíjeli nějakou iniciativu, byl myslím trochu půd sebezáchovy, že věděli, že ten režim je mrtvej a chtěli se zachránit tím, aby prostě opravdu někdo z nich neskončil na nějaké lampě nebo prostě nedošlo k nějakému linči. Vy s Maďarskou 650. Vy s Maďarskou 650. Takže já si myslím, že heslo Nejsme jako oni bylo jedno z nejhloupějších, jaké se prostě v tom listopadu 89 objevilo. Tady mělo dojít k nějakému vyrovnání už jenom proto, že ty tisíce a statisíce, možná miliony lidí, kterým ten režim zničil nebo poškodil život, měli právo na to, aby byli označeni ti viníci, kteří se na tom podíleli. K tomu bohužel nedošlo a ty důsledky prostě částečně odnášíme dodnes. Tak a jsme u toho, jdeme, máme více 40 minut za námi.
Občas se i dneska vede vlastně debata, jestli neudělat jako zatím za vším tlustou čáru a nechat to v rámci nějakého jako pofiderního národního smíření už všecko nechat být. Já si myslím, že to je jako blbej nápad. Předpokládám, že se myslíš, že proč je to podle tebe blbej nápad? No. Proč i dneska, nedávno studenti se mě na to ptali, proč už po 30 letech neřeknete, tak to nechte prostě být, nechte to plavat? Protože, jak správně, já myslím, velmi, velmi chytře řekl Mirek Vodrážka, minulost je před námi. Ty když přece někam přijdeš a něco začínáš, tak jediný, čím se prezentuješ, je tím, co máš za sebou. Co jsi dělal, co jsi vystudoval. Chlap se ti někam hlásí, tak řekl, podívej se na to, co chlap udělal. No, čili jak si, nikdo nemůže se zbavit své minulosti. A myslím si, že nejděsivější, co by se téhle zemi mohlo stát, je, aby jsme se dostali do situace, že tady budou lidé, kteří si budou moci koupit vlastní minulost. Protože, jak teď někdo napsal, myslím, velmi chytře na Facebooku, žij tak, abys na národní třídu nemusel v noci s kytkama v 6 hodin ráno. Jo, a to je prostě důležité. A nikdo nemůže se zbavit své minulosti, ani národy, ani státy, ani jednotlivci. A čím víc ji budou utajovat, tím spíš je dožene a tím ten potenciál té třeba toho pochybení v té minulosti, vydírací potenciál je potom větší. Když ta informace je známá, tak se k ní člověk může nějak vyjádřit, může se k ní nějak postavit, říct, udělal jsem chybu, nakonec kdo ji neudělal, jsme hříšní lidé. Ale pokud ten člověk tu věc zatajuje a ty archivy to existují, no tak pak přijde někdo z nějaký tajný služby a řekne, chlapče, tady bychom měli tenhle ten a tady máme nějaký papírek na podpis. Jo? Takže já myslím, že čím lépe známe svoji minulost, tím bychom měli být odolnější k tomu dělat stejné chyby. Ono stejně uděláme nějaké jiné zase, ale aspoň by neměly být stejné. Tak a už fakt finišujeme ty vysoké důchody, ty výsluhy a pak ti kluci a holky v uvozovkách, kluci a holky z Partichicovými důchody. Dá se to ještě, dá se s tím ještě něco udělat? Určitě se s tím něco dá udělat, jenom za loňský rok vyplatilo ministerstvo vnitra asi 800 příslušníků STB na výsluhách 116 milionů korun. V tom nejsou 116 milionů korun. Sociální a myslím, že to číslo takhle je uvedeno v té interpelaci, kterou dal Pavel Žáček na web, kterou mu odpověděl Jan Hamáček, ministr vnitra. Určitě dá, udělali to v Polsku, udělali to na Slovensku. Není možné samozřejmě udělat retroaktivní zákon a říct, že od teďka budete brát míně, ale je možné říct, berete pořád stejně, jenom je na to vyšší daň. Takže vám to zdaníme nějakými 40% nebo 50%, nebo záleží na tom, na čem se ta politická ta shodne. A to se samozřejmě udělat dá, nevím, když to jde na Slovensku, v Polsku, myslím, že i v Maďarsku, proč by to nemělo jít u nás. A myslím si, že aby lidé, kteří jsou přímo zodpovědní za to, co se tady dělo, to znamená, mně nejde vůbec o řadové komunisty, tady by se to mělo týkat nějakých krajských tajemníků a vyšších lidí z UVKSČ, vysokých funkcionářů strany, nebo příslušníků státní bezpečnosti na nějakých speciálních útvarech nebo tak, které byly třeba zaměřeny proti vnitřnímu nepříteli, tak aby dneska měli 20, 30 a více tisícové důchody a lidé, kteří jim ničili životy, brali prostě 6, 7 tisíc, to si myslím, že je opravdu nemravné. Letos je to 100 let, co vznikla komunistická strana Československa a v tom roce z tého výročí založení se poprvé komunisti nedostali do parlamentu, do dolní komory parlamentu. To je docela pěkná symbolika, ne? Já myslím, že je to od nich hezký dárek celé společnosti. A ještě teď úplně, myslíš, že teď bude se volit nové vedení KSČM, europoslankyně Konečná už se vyjádřila, že bude kandidovat. Myslíš, že ještě ta strana je, že má ještě tak říkajíc potenciál na to, aby znovu třeba, aby se pozvedla, aby přilákala třeba kus mladé generace, znovu se dostala do parlamentu, anebo už je to pasé? Já myslím, že vůbec ne, že nevěřím v nějakou restauraci těch režimů, co samozřejmě ono se to, když to vyhodíš dveřma, tak se to vrátí oknem, nebo opačně vrací se nám třeba nějaký nacionalismus, nebo nějaký prostě, bude se to jmenovat jinak, bude to co se děje dneska v Americe, že jak si svrhává soch, přejmenovávání obrazů, cenzurování knih. Fakt už došlo i na, Jeffersona. Opravdu došlo už je na Jeffersona. A nebo když Facebook zablokuje prostě prohlášení nezávislosti Spojených států, jakože to je rasistický text. Samozřejmě, jak si lidská hloupost je věčná a boj s ní nikdy nekončí, ale nemyslím si, že
tou hloupostí, kterou se v nejbližších 100 letech, s kterou bude lidstvo bojovat, bude nějaký komunistický režim. Tak jo. Tak skoro 50 minut za námi. Radku, já jsem ti vděčný, že jsi udělal čas na naše posluchače. Děkuji za pozvání. Povídali jsme si o komunistické straně Československa, o poválečném Československu a především o tom, jakou roli v tom režimu hrála státní bezpečnost, jak v těch krvavých 40. a 50. letech, tak později třeba v těch časech tání nebo v době normalizace a na konci komunistického režimu na přelomu 80. a 90. let. Tak tohle je za námi. Příště se můžete těšit na velkou fresku, na velké povídání o meziválečné Evropě s Ondřejem Houskou. Už jsme se domluvali, budeme to točit příští týden. Tak a já se budu těšit na vás. A na závěr už řeknu jenom jediné, pokud jste někdy četli nebo slyšeli o Heinrichu Schliemannovi, Vojtěch Zamalovský napsal v knížku, která mě jako kluka nadchla, jmenovala se Objevení Troje, četl jsem to v raných 80. letech, tak si pusťte 28. v neděli v 9 večer Vyjazat historii a o Heinrichu Schliemannovi, o pokladu, který o trojském pokladu, priamském pokladu, který našel, tak se na to bude moc podívat. A Radku, tobě ještě jednou děkuju. Pěkný večer. Pěkný večer, děkuji za pozvání. Mějte se hezky.